jsme do Prahy přihlásit se o naše právo, aby naše zemědělství tady fungovalo dál a vláda, která sedí v těchto barákách, aby se s náma bavila. Aby uznali naše legitimní důvody, proč tady jsme a zamysleli se nad tím, jestli chtějí mít zemědělství, které tady fungovalo, aby fungovalo dál. V České republice, ale v celé Evropě se dneska hraje o budoucnost zemědělství a já bych jednou rád ten podnik předal svým potomkům. Ale zatím to vypadá, že česká vláda z nás chce mít spíše údržbáře krajiny. Tak se mi nelíbí tady to, že co s náma tady provádějí, že dovážejí obilí plesnivý, přitom my umíme vyrobit pořádný, poctivý obilí. Tady to se všechno dováží, všechno jako ze zvířatama a ze všim. Prostě to je, to už není unusitelný tady to vůbec.